Milane, jaká byla vaše obnovená premiéra Dresu Slovácka po 13 letech? Tak lepší být nemohla, protože jsme tady získali 3 body a samozřejmě nikdo to nečekal asi a ani my popravdě, aby jsme řekli, ale myslím si, že jsme zatím šli a ze 2 breaků, což jsme chtěli rád na breaky, se nám podařilo 2x skorovat a pak jsme to udrželi. Odehrali jste po taktické stránce skvělý zápas? To nemůžu říct, protože vždycky se tam dá něco najít, nějaké chybičky, takže určitě dáme video a podíváme se na to, kde máme nějaké mezery ještě, ale samozřejmě 3 body ze Sparty jsou vynikající. Hráli jste na breaky, což jste třeba neznal úplně z toho předchozího angažmá. Když jste byl v Plzni, tam to bylo většinou do zahuštěné obrany. Užíval jste si toho volného prostoru, kterého jste měl víc před sebou? Tak je to trošku jiný, ale samozřejmě mi to vyhovuje, jsem rychlostní hráč, takže ty breaky jsou pro mě ideální. Navíc s Navrcem jsme oba dva rychlí hráči a chtěli jsme hrát prostě do těch kapes, aby jsme tam dostávali balóny. 2x se to podařilo, nebo 2x jsme dali góla, takže jsme asi úlohu splnili na jedničku. Proběhla před zápasem nějaká komunikace s vašimi bývalými plzeňskými parťáky, abyste obrali Spartu body? Samozřejmě proběhla. Říkal jsem, že se jim budeme snažit pomoct plzeňákům hned na začátku, tak jsme se smáli, ale teď jsem zvědavý, co mi budou psát nebo volat po zápase. Díky za rozhovor. Díky. Naschle.